Martina, ty jsi se teďka vrátil ze stáže, kterou jsme ti v rámci Neuronu pomohli zafinancovat a která nás od samého začátku hodně fascinovala. Řekneš nám k tomu něco trošku víc, popíšeš nám, o co vlastně jde? Tak ve Švýcarsku pracujeme s pacienty, kteří mají přerušenou míchu a snažíme se jim dát implantát do páteře právě pod tu lézi, kde se poranili a stimulovat elektricky tu míchu tak, aby se jim zapojovaly ty nervy tak, aby začali třeba chodit nebo hýbat rukama. Má i ten implantát v mozku nebo nad mozkem, abychom četli ty jeho zamýšlené pohyby a na základě toho pak tu elektrickou stimulaci v té míše spouštěli. A jak se jmenovala ta laboratoř, ve který jsi byl? Neuristor se jmenovala. Je v Lausanne ve Švýcarsku. A jak jsi se k tomuhle projektu vůbec dostal? Na bakaláři jsem četl nějaké publikace a právě jsem narazil na publikace od nich. A moc se mi líbila hlavně kvůli tomu, že to má opravdu nějaký dopad. A tak jsem se rozhodl jim napsat a v začátku mi neodpovídali. Já napsal jsem asi 5 různým lidem, furt jsem jako jim psal, až mi teda odpověděli a dostal jsem se tam na stáž. Na té stáži jsi byl 6 měsíců. Co ti to přineslo? V čem tě to obohatilo? No, přijde mi, že vidím takové dvě roviny. První je určitě ta osobní, kdy jako bydlet v zemi, kde jsem nikdy nebyl, nikoho tam neznám, ani neznám ten jejich jazyk, tak to je to, jako člověka nějak posune, že jo? A ta druhá je samozřejmě ta vědecká nebo pracovní. Asi to nejzajímavější je to, že ten výzkum je tam jako na vysoký úrovni a my to tady z Česka jako na to jako koukáme s respektem, ale viděl jsem, že ty lidi jsou tam všude stejný, prostě jsou stejný jako tady. A přijde mi, že je to fakt jenom otázka těch peněz. Co ty konkrétně jsi tam vlastně dělal? Co bylo obsahem tvý práce? V tom našem týmu já jsem pracoval právě na té části, kdy dekodujem ty zamýšlené pohyby toho pacienta. Takže jsem pracoval s mozkovými daty a snažil jsem se určit, co ten pacient zrovna chce udělat na základě těch elektrických signálů. Když ti někdo řekne science is beautiful, co si pod tím představíš? Tak asi je krásná v tom, že člověk může dělat a objevovat, co ho zajímá, co ho baví a co dává smysl. Martine, moc děkujem, že jsi za náma sem přijel a držíme ti palce, aby jsi se posunul tam, kam opravdu potřebuješ a jak víš, tak máš v Neuronu otevřené dveře a kdykoliv, když budeš cokoliv potřebovat a budeš potřebovat propojit, tak víš, kde nás najdeš. No, děkuju, já jsem rád, že jsem mohl být součástí Neuronu a že můžu být. Děkuju.